Ahoj, já jsem Vláďa z Mindoku a dneska se společně podíváme, co najdete v novém rozšíření Hnízdem v Asii pro hru na křídlech. Pojďme se již podívat, co najdete uvnitř tohoto nového rozšíření. Krabička je stejná přibližně, jako byla opeřená Oceánie, je taková podlouhá. A toto rozšíření je speciální v tom, že kromě toho, že rozšiřuje základní hru a přidává tam dva módy, tak ten mód Duet pro dva hráče je i samostatně hratelná hra. Tedy uvnitř tady této krabice naleznete všechny komponenty, abyste si tuto hru mohli zahrát ve dvou. Tady již máme pravidla, opět tady nechybí nějaká příloha s vysvětlením pojmů a také solová hra. Tedy ano, i Asii si můžete zahrát v jednom hráči. A zde jsou již pravidla. Pravidla se částečně opakují i se základní hrou. A když se podíváme dovnitř, tak tady jsou vlastně vysvětlené hrací desky, a na tom je karty a potom jak hru hrát. A tady už vidíte i nějaký box, který se věnuje právě režimu Duet. Režim Duet je právě pro hru dvou hráčů. Tady přináší nějaká nová pravidla, aby hra byla plynulejší a přináší tam nějaké nové mechaniky. Specialitou je potom i režim Heina, který najdete tady v tom modrém boxu oproti červeném pro Duet. A Heino je pro 6 až 7 hráčů a přináší vlastně novou možnost, jak rozdělit herní plochu, aby hra lépe plynula i právě tady v tomto velkém množství hráčů. Tady potom už jsou zbývající pravidla, které už znáte, pokud jste hru na křídlech hráli. Tady jsou pak jenom dovysvětlené nějaké detaily právě pro ty dva nové módy. Pokud tedy budete chtít hrát Duet, tak stačí prolít, a znáte už základní na křídlech, stačí si tedy prolítnout tady ta nová pravidla. Pokud hru neznáte, tak si tedy stačí pročíst tento nový sešit a naopak můžete vynechat boxy, které se věnují režimu Heino, pakliže že nemáte základní hru. Tady jsou zase vysvětlené karty a společně s Asií nepřichází nějaký nový herní efekt. Tohle byly pravidla a teďka už se podíváme, co je uvnitř tady té krabice. Jak sami vidíte, je opravdu nadita. Nechybí, jako vždy, nová barva vajíček. Vajíčka jsou krásná dřevěná a mají tady takovou vínovou barvu. Padají pak povedeně. Tak teď vrátím, ať se mi nerozsypou. Nechybí nová sada kostek, která je stejná se základní hrou. Tedy takové pěkné kostky s potravou. Nemusíte se bát, že by vám přišli vníveč. Opět, pokud budete hrát režim Heino pro 6 až 7 hráčů, tak je využijete. Budou tam vlastně dvě krmítka ve hře. Tak. Tady potom máme kartičky ptáčku. Těch je tu 90 ve hře. To je dostatek pro hru dvou hráčů a zároveň můžete využít právě pro ozvláštnění základní hry. Je jich tady opravdu velké množství, takže nechybí tady třeba ten drop černohlavý. Může kamera zaostří správně. Tady je třeba subindický. Vidíte, používají se zde i efekty, které byly převedeny v rozšíření, tedy třeba tento je na konci hry. Nechybí ani efekty na konci kola. Tady vidíte, že vlastně Asie kombinuje efekty všech předchozích rozšíření. Těch ptáků je tady opravdu hodně. Nechybí tedy ani přehledové kartičky kol. Tady v dalším sáčku máme komponenty, jako jsou osobní úkoly. Tady opět mají tady zelenou zadní stranu. Tady máme opět velké množství. Nechybí tady ani karty pro solovou hru, které vlastně říkají, co se ve hře bude dít. Nový bodovací bloček, který je připravený na právě až 7 hráčů. Ukážu z píska. A z druhé strany vypadá takto. A tady jsou potom speciální žetony, které se používají pro režim Duet. Jsou tady černé a bílé.
My si hned řekneme, k čemu jsou. Tak, bokem. U základní hry na křídlech naleznete střemhlavý start, což je karta, která vám pomůže snadno se dostat do hry. V rozšíření Hnízdem v Ázii je naopak rozlet raního ptáčete. Tady máte tady kartu pro každého hráče a tady vlastně hra vám ukáže ve čtyřech tazích, jak je hrát a všechno vás tady naučí, takže nemusíte se bát, že byste třeba, pokud vám něco v pravidlech není jasné, teď tyhle karty vám to krásně vysvětlí a provedou vás prvními koly hry. Tady již máme hráčské desky. Tak. Z jedné strany mají nový design, ale liší se pouze designem, herně a tady vlastně těma akcema jsou identické s základní hrou na křídlech. A z druhé strany máte desky, které byly uvedeny v rozšíření Oceány, tedy mají Nektar. Režim Heino pro 6 až 7 hráčů, můžete hrát tedy s oběma deskama. Desky tady jsou dvě, protože hraje tady pro dva hráče, případně přináší dva další hráče pro základní hru. Nechybí samozřejmě ani žetony potravy, protože, jak jsem říkal, dá se hrát samostatně. Ve hře tady není žádná krabička na karty, pro nabídku slouží tady ta pěkná deska. A zároveň na místo krmítka je tady potom nějaká deska, do které se dají házet kostky. Pro režim Heina, kde se hraje ve více hráčích, potom slouží tady ten terč, který určuje zrovna dva hráče, kteří zrovna hrají. Jo, je to pro 6 a 7 hráčů různé, kterou se tady používá tady. Tady ten terčík. Specialitou režimu Duet je tady ta deska. Vy v momentě, kdy vyložíte ptáčka, tak podle toho, jaké má třeba typ hnízda, rozpětí nebo čím se živí, semka dáváte právě ten svůj barevný žeton, buď červený nebo bílý, podle toho, jakou barvu si zvolíte. A můžete získat i nějaké další bonusy a tak dále. A tady máte třeba, získáváte kartu, vajíčka a tady jsou právě potom i úkoly, které vlastně budete sbírat. A na konci hry získáte jeden bod za každý žeton v největší spojité skupině vašich žetonů, takže právě proto, i proto semka tady ty žetony dáváte, protože se snažíte mít spojené skupiny. To je všechno, co najdete uvnitř tady této krabice. Je toho opravdu hodně. A jak jsem říkal, lze rozšíření Hnízdem v Ázii lze hrát samostatně jako hru pro dva hráče a případně samozřejmě můžete zamíchat do základní hry a dalších rozšířeních a potom přináší opět režim pro dva hráče a naopak je režim pro 6 a 7 hráčů, ale všechny tyto karty a můžete použít samozřejmě i pro hru 3, 4 a 5 hráčů. A to je vše. Já věřím, že se vám tohle rozšíření bude líbit. Dostupné je v takovéto samostatné formě a také potom uvnitř velkého Big Boxu. Na ten se podíváme v samostatném videu, kde dáme odkaz tady do popisku k tomuto videu, anebo taky tady jdete tady v kartách vlevo. To je pro mě za dnešek všechno. A já jsem rád, že jste se mnou dívali, věřím, že se vám tohle video líbilo a budu se těšit u některého z našich dalších videí opět na viděnou. Mějte se pěkně a hrajte hry. Ahoj!